a její ďábelsky rychlá Honda Civic Type R. A dokonce vítězná, protože... Nechte nám sandu, nepřejíždět. Petr Křížek s Petrem Novákem zvítězili, skončili na prvním místě v té třídě Endo 2 litrů. To znamená, že porazili i Poláka Jančaka, které jsme viděli před chvílí. Startovní číslo 88, Tomáš Grega, Jiří Ježiš, Škoda, Felicia Kytkár. Tohle bývá obvykle velice úspěšná kombinace ve třídě.